Dlouho trvá, než turbo začne podávat ten fixní tlak. No ale na startovně nám to najíždí už osádka se startovní číslem 3, Pavel Valoušek, Zdeněk Hruza. Třetí nejrychlejší ve které země, kde se jede soutěží RC, tak se ovlivňuje nádherný souboj a nádherné čtvrté místo v ostré konkurenci. Okay, hele, koukej. A Valda to má... Jo.